Dobré ráno z Tršovky, přináším další video do přírodopisu pro šestáky a další skupina hmyzu. Budeme se tentokrát bavit o velice zajímavý, za mě určitě mnohem zajímavější a krásnější než jsou motýly, a to jsou brouci. Skupina, která je nesmírně variabilní, co se týče velikostí, tvarů, struktur a třeba způsobů života. Takže pojďme se vrhnout na brouky. Pojďme se společně vrhnout na skupinu brouci a trošku si ji představit. Brouci patří mezi hmyz s proměnou dokonalou. Zalistujte o nějaké video zpátky a zjistěte, co to znamená. Brouci jsou nesmírně různorodá a veliká skupina. Existuje jich asi 350 tisíc druhů. Denně je popisován nějaký další nový druh brouka. Největší gro najdeme samozřejmě v tropických lesích. A brouci jinak byli schopni osídlit v podstatě všechny kontinenty s výjimkou Antarktidy, ale i tam si myslím, že se občas nějaký brouk objeví třeba díky lidské činnosti. Takže si myslím, že najdeme úplně všude. Byli schopní se vlastně přizpůsobit všem životním prostředím, od těch tropických deštných pralesů přes třeba nejvyprahlejší pouště, přes mírné pásy tady u nás, ale i po poměrně chladné oblasti severu a jihu. A dokonce osídlili i vodu, no a jsou schopní lítat, takže v podstatě najdeme fakt úplně všude. Brouci, jak jsem říkal, patří mezi velice variabilní skupinu, takže brouci mají milimetrové rozměry, ale najdeme v této skupině i obry, které jsou velký jako moje dlaň a patří mezi vlastně největší brouky na světě. V Amazonii, v tropických pralesech, najdeme největšího tesaříka, který má 20 cm. I u nás se dá potkat s poměrně velkýma broukama. Představíme si. To, co je pro brouky typické, je to, že se první pár křídel přeměnil v jakousi ochranu a vytváří takzvané krovky. Krovky je teda první pár křídel, který kryje spodní druhý pár blanitých křídel, který slouží k tomu vlastnímu létání. No a ten chitinový obal, ty krovky, vlastně kryjí část té hrudi a vlastně kryjí celý zadeček, a to je to, co vlastně z toho brouka vidíme, co mu dává barvu, co mu dává tvar, a to je to, co na nich vlastně máme rádi. Jinak brouci mají tykadla. Ty tykadla jsou článkovaná, to znamená z několika různých článků. Někteří je mají krátká, ale některé skupiny mají tykadla, které jsou mnohonásobně delší, třeba než jejich tělo. A tykadla samozřejmě slouží jako smyslový orgán, který vnímá chemické látky, který vnímá třeba chvění větru a podobné věci. Takže nesmírně zajímavá věc. Tady si představíme typického brouka. Tady u nás na konci jara se rojí chroustce letní, tohle je chroustek letní, hlava, oči, tykadla, která jsou složená, tady vidíte články, a tehle ten zrovna typ je takzvaná vějířovitá tykadla, jinak je celá řada různých typů tykadel. Tohleto je přední pár křídel, to jsou ty krovky, které chrání tady ten zadní létací pár křídel. No a krovky jsou to, co vlastně kryje většinu toho těla brouka. Někteří brouci je umí zvednout a při létání je mají otevřené. Někteří brouci tady mají takový otvor, kterým vysunou ty spodní křídla. Každopádně brouci patří mezi létající hmyz. I když někteří brouci druhotně ztratili křídla, tak brouci jsou teda hmyz, který umí létat. Co se týče života brouků, začínají vajíčkem, který samička někam naklade, a z vajíčka se líhne larva. Těch larev je celá řada druhů podle toho, jaká skupina brouků to je. Takže rozeznáváme několik různých typů larev.
Tohle je jeden z typů, jeden z těch největších typů larev, to je takzvaná ponrava. Ponravy najdeme u zlatohlávkovitých brouků. No a po nějaké době, často i několika letech, se ta larva zakuklí a ta kukla už do jisté míry připomíná tělo brouka, je to takzvaná volná kukla. Často ty brouci se ji různě chrání nějakým třeba obalem z hlíny, z částí rostlin, z částí pilin ze dřeva, když se vyvíjí třeba ve dřevě. Takže tohle to je kukla, kde se dějou ty nesmírně zajímavé věci, kdy tato housenkoidní larva se přemění v toho nádherného brouka, kterýho pak my známe. Představíme si pár zástupců hmyzu, především těch, s kterými se dá setkat u nás. A první skupinou hmyzu jsou svižníci. Svižníci od toho názvu napovídá, že jsou svižní, že jsou rychlí. Jsou to opravdu nesmírně rychlí a draví brouci, který mají tak okolo 1 cm. A opravdu je velice složitý je vyfotit, protože oni furt pobíhají nebo lítají a mají obrovský kusadla, což napovídá, že to je dravý druh, který se živí jiným hmyzem nebo jinými bezobratlými a jsou to opravdu velký, rychlí lovci. Dalo by se přirovnat nějakým takovým gepardům v Africe. A je to nesmírně zajímavá a krásná skupina. U nás jsou dva druhy svižníků, tohle je ten druhý typ, svižník lesní, krásně takový kovově, zeleně lesklý krovky, ale i hlavu a hruď a opravdu mohutný, silný kusadla, velký oči, aby byli schopní tu kořist zaměřit. Nádherný. Další skupina, kterou určitě znáte a rozhodně ji nepřehlédnete třeba v lese nebo na polní cestě, jsou střevlíci. Střevlíci jsou poměrně velký brouci, který zase, když se podíváte na ty obrovský mohutní kusadla, jsou lovci, jsou to predátoři, jsou to takový velký tanky, který jsou schopní ulovit i poměrně velkou kořist, zase od nějakých třeba slimáků, měkýšů zkrátka, přes nějaký jiný hmyz, žížaly a tak dál. A určitě jste někde zahlídli, jejich celá řada druhů jsou u nás chránění, jsou nesmírně užiteční a často zapáchají. Oni, když se totiž cítí ohrožení, tak vypouští takovou smradlavou tekutinu, která odradí třeba ptáky nebo nějaké jiné predátory, aby je snědli. Takže oni se tím chrání. Když se podíváte na svižníky, většinou to jsou různě tmavě černě zbarvený brouci, ale s různými odstíny. Někteří mají vroubkovaná těla, krovky a hruď, některá ne, je poměrně složitý je určit. Nicméně střevlíka byste si neměli splíst s ničím jiným. Opravdu veliká, silná, mohutná kusadla. Tady se díváme do očí predátora na úrovni takového jako lva. Když jsem říkal, že brouci obydlili všechna životní prostředí, tak spoustu druhů brouků najdeme ve vodě. Mezi typické vodní brouky patří potápníci. Potápníky najdeme v rybnících, v řekách, v jezerech, přehradách a jsou dokonale přizpůsobení životu ve vodě. Zadní pár končetin je takový hodně chlupatý a slouží jako jakási vesla, pomocí kterých se pohybuje. Na chlupatém těle se nosí zásobu vzduchu, který pomocí vzdušnic dýchá pod vodou. A zase tyhle ty brouci jsou predátoři, jsou to lovci nějakých vodních živočichů, klidně i třeba malé rybičky, půlec žáby nebo nějaká malá žába nebo nějaké larvy hmyzu. A s potápníkama se dá poměrně běžně setkat. Dokonce potápník vroubený patří mezi největšího evropského vodního brouka. Takže potápník. No a abyste věděli, že opravdu je to drsný predátor, který pod vodou je schopný ulovit skoro všechno, tak tady vidíte potápníka požírajícího žížalu. Mezi zajímavé brouky, nesmírně užitečné, patří hrobaříci.
Hrobaříci se podle názvu živí mrtvými organismy, zdechlenami. A to, jak živí dospělí brouci, tak i jejich larvy jsou nesmírně užiteční a fungují jako zdravotní policie a likvidují mršiny, aby nepřenášely různé choroby. Hrobaříci jsou velice kontrastně zbarvení, černo-oranžově nebo černo-žlutě, a je to z toho důvodu, že vlastně žijí v takovém jako neúplně ideálním životním prostředí. Nicméně jejich larvy a oni se živí těmi mršinami a vlastně pomáhají likvidovat a ukládat. Patří mezi zdravotní policii, už jsme se o tom bavili, co to znamená, v říši bezobratlých. Brouky, s kterými se často setkáte a možná nevíte, kam patří, jsou tzv. Páteříčci. Jsou to brouci, který najdete od jara po léto na většinou bílých květech, ale i na různých jiných. Jsou to takový menší brouci, řekněme okolo centimetru, oranžový nebo černý, a živí se vlastně pylem, jsou to vegetariáni, pylem rostlin, a myslím si, že tyhle ty brouky jste často někde viděli nebo potkali. Zase jich je u nás několikero druhů, tohle je jiný druh, páteříčka, myslím si, že tohle brouka asi znáte. No a brouka, který ho určitě znáte, ale špatně mu říkáte, je slunéčko nebo skupina slunéček. My je známe pod označením berušky. To je takový lidový název. Berušky jsou totiž ve skutečnosti vodní korýši. Takže správně slunéčko, slunéčka. Slunéčka jsou poměrně barevní brouci, jsou hodně takový kulatý, připomínají rozpůlenou kouli. A jsou to zase dravci. Živí se dravě, jak jejich larvy, tak dospělci, a jsou velice užiteční, protože slunéčka pojídají většinou mšice, které se nám škodí na rostlinách, a tvoří vlastně úžasný, obrovský potravní zdroj pro ty slunéčka. Slunéček je zase celá řada druhů. Možná jste někdy si všimli nějakých černých slunéček, některý jsou červený, některý oranžový, jsou různě velký. Naše typické je slunéčko sedmitečné. Tady vidíte, jak se blíží ke kolonii mšic. Ty mšice často hlídají mravenci, takže ta beruška, špatně řečeno, slunéčko, musí vlastně překonat tu hlídku těch mravenců, a ty mravenci často schodí z větve dolů. Nicméně slunečko sedmitečné je to naše původní, ale z Asie se začalo rozšiřovat jiný druh slunečka, slunečko východní, které se tady neskutečně rozmnožilo, patří mezi invazní druhy, a v podstatě válcuje tady tohleto naše slunečko. Navíc ty slunečka východní jsou velice zajímavý v tom, že barva jejich krovek se odvíjí podle toho, v jakém teple se vyvíjela ta larva, takže je to docela zajímavý hmyz a zkrátka slunéčka. Další brouci, s kterými se můžete potkat a asi je znáte, jsou kovaříci. Kovaříci jsou zase brouci, kteří najdeme na rostlinách, na květech, jsou to takový vegetariáni, a zajímavostí na nich je to, že tady mezi hrudí a zadečkem mají takový zvláštní aparát, který, když jsou otočený na krovky, tak jim dokáže se jakoby vymrštit. On to tak jako lupne a oni se vymrští a jsou schopní se otočit takhle. Takže kovařík, zvláštní, krásný brouk. Oni jsou často nenápadně zbarvený, ale jsou nesmírně zajímavý třeba tím způsobem života. Tak, tady vidíme kovaříka, zase hlava, tykadla, hruď. Z hrudi vyrůstají končetiny, nechte se mást, ty končetiny vyrůstají tady někde z hrudi. A protože hrud končí někde, řekněme tady, protože krovky jsou křídla a křídla vyrůstají z hrudi, takže někde zhruba tady, bych to tak typl, začíná zadeček,
Jo, takže ty krovky kryjou jak celý zadeček, tak část hrudi. Mezi krásný oblíbený brouky a zase poměrně veliký patří zlatohlávci. I u nás se můžeme potkat s několika různými druhy zlatohlávků. Jsou to takový ty veliký svítivě zelený brouci, který když letí, tak to připomíná trošku helikoptéru. Oni jsou veliký a těžký, tak nejsou úplně zdatní lci, takže občas do ničeho narazí. A jsou to takový vegetariáni, který se živí pilem. Jejich larvy jsou právě ty ponravy, které najdeme často třeba v kompostu nebo někde v hlíně zahrabané, kde se tam živí kořínky. A jsou to nesmírně krásní brouci, který je potřeba chránit a mít rád. Tohle to je jiný druh zlatohlávka. S nimi se často setkáte zase od pozdního jara do léta. Jsou menší, jsou tmavě zbarvení a najdeme je na rostlinách, na květech, protože se živí pilem a v podstatě těmi rostlinnými částmi v květu. A je to nesmírně zajímavá skupina. Dokonce zlatohlávci jsou jedněmi vlastně z nejchovanějších brouků, protože zlatohlávci umí být velký, umí být krásně zbarvený a zlatohlávci se často chovají v teráriích. No a tady se koukáme na africký druh zlatohlávka. Tak tady, když jsem choval zlatohlávky, tak vidíte, ty dospělí brouci se často živí na rozkládajícím se ovoci a larvy se živí na kořínkách rostlin. Tak už jsme tady zmínili chroustka. Chroustci patří mezi chrousty. Chrousty jsou poměrně velcí brouci. V určitých obdobích jejich larvy se kuklí hromadně společně a vylézají jako dospělí brouci. A někdy okolo dubna, května, podle průběhu počasí, se dá na večer potkat s poměrně velkým množstvím, s rojema těchto chroustků, kdy se hromadně páří a zase, aby mohli zachovat novou generaci brouků. No a tohle to už je ten chroust opravdový, tam to byl chroustek, a tohle to je chroust. Má takový typický černo-bílý přechod na zadečku. Jsou to poměrně chlupatý brouci, jsou hrozně hezký, zajímavý, není potřeba se jich bát. Říká se jim zase neodborně babky. A jsou to opravdu krásný brouci, nic vám neudělají, to, že se vám zamotají do hlavy nebo do vlasů, nebo že do vás narazí, oni za to nemůžou, protože jsou takový neúplně obratný, ale fajn si je prohlídnout a zase nechat jít. Další skupina velice zajímavých, krásných a dokonce obrovských brouků jsou tesaříci. Tesaříci mají typicky velice dlouhá tykadla, která jsou několikanásobně delší než jejich tělo, některých druhů. Jejich larvy napadají dřevo, většinou mrtvé dřevo, ale každý druh to má trošku jinak. A živí se vlastně líkem a dřevem a tam se kuklí a vlastně z toho dřeva pak vylétají dospělí jedinci. Tesaříci jsou někdy braní jako právě škůdci dřeva, nicméně to jsou nádherní brouci. A v Jižní Americe, v Amazonii, najdeme největšího brouka světa, který patří mezi tesaříky. A jsou opravdu nádherní. Asi jste někde v přírodě potkali. Jsou to krásní brouci, který určitě stojí zase za to si prohlídnout, vyfotit a nechat být. Takže udělal jsem tady takový sestřih. Tesaříci ne vždycky mají ty tykadla úplně dlouhý. Často samečci mají mnohem delší tykadla než samičky, protože ty samečci potřebují ty samičky vyhledat a díky tykadlům to zvládnou. Různě velká velikost těla, různé zbarvení, tesaříci. Tohle je jeden z našich hodně velkých tesaříků. Všimněte si zase veliký kousadla,
kterými ta samička se musí propousat, když se vylíhne z té larvy a musí se tím dřevem propousat ven. Tak tohle je zase další druh tesaříka. Sameček s dlouhýma tykadlama. Někteří tesaříci svým zbarvením trošku připomínají včely nebo vosy. Patří to mezi mimikry a je to neškodný tesařík. A mezi tesaříky patří i takzvaný kozlíčci, který jsou takový krásně chlupatý s velkou hlavou, zase dlouhý tykadla a v podstatě je to tesařík. Známí brouci, a to určitě jste se o nich bavili třeba někde v dějepise, protože symbolizovali ve starém Egyptě v podstatě boha slunce, jsou chrobáci. Chrobáků je celá řada druhů, najdeme je na všech kontinentech s výjimkou Antarktidy a jsou to brouci, kteří se živí často trusem velkých zvířat a jejich larvy se hlavně vyvíjejí v truse zvířat. Takže mají různé strategie, ale mezi takové ty typické patří ten známý vrubou posvátný, což je ten brouk, který si válí tu kuličku z trusu, kterou někde zahrabe, naklade tam vajíčka a ta larva se vyvíjí vlastně ve zbytcích potravy nějakých velkých přežvíkavců. A jsou to typický brouci právě tímhletím způsobem života. Jsou nesmírně užiteční, protože vlastně pomáhají likvidovat ten trus. A dokonce na některé části světa byly ty brouci uměle vysazený, aby se toho trusu zbavovali. Třeba v Austrálii neexistují brouci, který by tohle uměli, a tak do Austrálie byly tyhle ty jiný trošku druh přivezený, aby vlastně likvidovali ty koblihy, ty hovínka, těch kráv a koní a třeba velbloudů, protože tam v přírodě, v původní přírodě nic takového nemají. Mandelinka, zase brouk, který ho všichni znají. Mandelinek je celá řada druhů. Tahle je ta nejprofláklejší. Psal o ní už Ondřej Sekora, akorát trošku byl politicky orientovaný. A tohle je mandelinka bramborová. Mandelinky trošku připomínají berušky tím tvarem těla, kde jsou zase kulatý. Jsou krásně zbarvený. A často to jsou škůdci nějakého konkrétního druhu rostliny, protože požírají listy a larvy se na nich živí. Tohle to je mandelinka bramborová, kterou zná každý, kdo někdy pěstoval brambory, a pochází z Ameriky, stejně jako ty brambory pochází z Ameriky, tak odkud by měla přijít mandelinka bramborová. No a za komunistů to byl nesmírně nenáviděný brouk a byly na něj často dělaný nějaký politický kampaně. Přitom je to krásný brouk, který hold se živí bramborama, kterýma se živíme i my. Ale on se těma bramborama živil mnohem dřív než my. Tohle to je taky mandelinka. Tohle to je samička plná vajíček. Je to mandelinka, kterou často najdeme na louce, na nějakých takových těch větších listech. A zase jich je celá řada druhů. Krásně svítivě, zeleně zbarvená mandelinka. No a pak tady mám pár brouků, který nemáme úplně rádi. Mezi brouky patří taky červotoči. Červotoči jsou brouci, jejichž larvy se zase vyvíjí ve dřevě. No a vyvrtávají tam spoustu chodbiček a díky tomu to dřevo se vlastně časem rozpadne. No a červotoči jsou schopní zlikvidovat třeba krov baráku nebo nábytek a toho úplně rádi nemáme, ačkoliv ten brouk za to nemůže, protože on původně žil v lesech a žil ve stromech. No a tím, jak jsme si to dřevo natáhli domů, tak on se s ním přestěhoval taky. Známí brouci jsou třeba světlušky. Světlušky jsou brouci. Jsou brouci, kteří umí světelkovat. Světelkují v nich bakterie a vytváří takzvaný luciferin. Tím v noci svítí. Samička je bez křídel a oni se v podstatě pomocí toho světla vyhledávají, takže na sebe různě blikají. A tím se ten sameček musí snažit najít tu samičku, aby se mohli spářit. No a
typický brouk, který ho všichni znají, ale málo kdo ho viděl naživo, jsou líkožrouti, nebo taky se jim nesprávně říká borovci, a to jsou ty, kteří jsou schopní zlikvidovat celý smrkový les, protože se živí vlastně líkem pod kůrou toho smrku a tím ten smrk zlikvidují, pokud těch brouků je hodně najednou. No a protože se pěstuje hodně smrků najednou, tak ty brouci mají ideální prostředí, takže se jich hodně vylíhne, no a pak způsobují takový ty známý kalamity, ale v podstatě za to zase může člověk. Blížíme se do finále, dostáváme se k krásným a velikým broukům, který asi zase znáte z tohohle období, konec jara, začátek léta, a to jsou nosorožíci. Nosorožíci trošku připomínají nosorožce, protože na štítku na hlavě se vytváří takový typický roh. Zase jich celá řada druhů. Tohle je náš nosorožík, jinak v tropech žije celá řada, který mají různý velký rohy a jsou to velký brouci. Ty samičky roh nemají, nebo ho mají jen takový nepatrný. Krásně se dá rozlišit pohlaví, protože ty samečci pomocí něho bojují o samečky. No a zase brouk, který ho asi všichni znáte, to je roháč. Roháč je zase velký brouk. Nejvíc jich najdeme v tropech, ale i u nás je roháč. A samci mají zvětšená kusadla, která vypadají trošku jako rohy. Tady mám takový krásnýho, už dávno mrtvýho samce roháče. Vidíte, dlouhý rohy. Čím se zase liší od samičky, která je má krátké. No a larvy žijí ve dřevě, často v dubech, takže to jsou brouci, který najdeme ve starých dubových lesích a jsou to nádherný, krásný zástupci brouků u nás. Tady máme samce s obrovskýma, krásnýma kůsadlama. Oni zase používají mezi sebou v bojích o samice, jinak při potravě to nemá žádný význam a oni pak olizují si svoji potravu. Takže tady máme rozdíl mezi samečkem s těmi dlouhými rohy, správně kusadly, a samička s krátkými kusadly. Ten brouk nic nedělá, je užitečný, je krásný, když ho někde potkáte v přírodě, prohlídněte si ho. Pokud možno na něj nesahejte, vyfoťte si ho a nechte ho jít dál. Jsou to nádherný brouci. No a zařadil jsem sem ještě jednu zajímavou skupinu, kterou asi znáte, i když to jsou brouci, kteří jsou vesměs u nás spíš menší, a to jsou nosatci. Nosatci mají totiž hlavu protaženou v jakýsi dlouhý nos, kde na konci mají právě ústní ústrojí. Tykadla mají často někde v půlce toho nosu. Jsou nesmírně zajímavý a krásný, ačkoliv jsou hodně malý. Někteří jsou škůdci různých druhů rostlin. Nicméně si myslím, že o nosatcích bychom se měli zmínit. No a takovýmhle krásným nosatým broukem my skončíme. Doufám, že jsem vám mohl přiblížit tuto nesmírně zajímavou skupinu. Pro mě jako pro fotografa určitě. A všichni se někdy setkají s nějakým broukem. Takže jenom abyste měli hrubou představu, jaký brouci u nás žijí, jaké skupiny brouků u nás žijí, vynechal jsem spoustu dalších jiných. A pokud by vás to zajímalo, brouci jsou zase zpracovaný na internetu, v knížkách, časopisech. Za mě naprosto úžasná skupina. Mějte rádi brouky. Uvidíme se zase někdy příště u nějakého dalšího videa. Už se fakt blížíme ke konci. Mějte se hezky.